Než ten gruji. To si porad. Máš českou zprávu. Ještě to není, myslím, vyjetý. Ustanoveno mezi městem Brnem a zdravotnickou záchrannou službou nákup ještě jedné sanitky, ale předpokládám, že tato spolupráce bude nadále pokračovat, protože také... Profík. Víte, že to pan ředitelka dělá, ale doufejme, že jde naposled. Tak pan Hudl. Já nemám takovou praxi v tomhle. No. Paní ředitelce a paní ředitelka je dáme mu kde dává. Děkuju. A je vaše. Děkuju moc. Potřebuji ještě novináři, ještě předání, nebo jsme to stihli všechno.